Jo, netrefil. Čau lidi, protože jsme dlouho nic nenatáčeli, tak jsme se dneska rozhodli vzít naše endurová kola do olomoucké trialové haly a uvidíme, co se tady všechno bude dát pojezdit. Kolik tam tlačíš? 200 pade. Uf, což celkem tlustěch. Tak já jsem si tady hnedka na zahřátí vymyslel jednu sérku, tahle ta špice, tady popojedu, rovnováha a tenhle žebřík triden dolů. Tady jsem si s brachou přinesl takovou rovnováhu. Nazdar. No a pojedu tady, naskočím na ty palety, kámen a budu se pokoušet tohleto přejet. Na gumu palety 1,8 dolů, zpátky do manuálu, šup a jedno takový kouzlo nakonec. Teď jsem si zase tady našel něco já. Tadyhle takový malý kopák, výskok na skruš, sjezd dolů. Rozjezd, nic hezkýho. Tak jo, máme doježděno, doufám, že se vám to líbilo a příště zás, čau.